Já tě vítám u dnešního videa a dneska tady máme poněkud speciální video, už jenom kvůli názvu tohoto účtu. Ten účet je jednoho mého fanouška, který má mimochodem seniora v mém hlavním klubu. A otevřeme si tady Big Box a 5 Brawl Boxů a od těch 700 trofy až do 5000 to všechno otevřem, takže bude to docela švanda, se zvědaví, co všechno nám z toho padne. Pokud byste taky chtěli, abych vám udělal opening, podmínky jsou, že buď to musí být nějak originální, jako je třeba tohle, protože málo kdy asi narazím na někoho, kdo bude tolik to, kdo bude mít to tak velký, dlouhý trophy road na vybírání, a nebo mít aspoň 120 boxů a víc, ať má smysl ten opening, a ideálně, aby vám chybělo na více brawlerů, anebo pokud mi třeba nevěříte tak moc, tak ideálně třeba druhý účet, kde by bylo těch hodně boxů, kdybyste se báli třeba, že bych vám to mohl nějak, že bych to mohl zneužít, což nechci, ale ostatně není to povinné, ty údaje mi dávají jenom ti, kteří mi věří. A mimochodem heslo mi dávat nemusíte, on stačí vlastně, ať mi dáte Gmail, na kterém jste přihlášení na tom účtu přes Supercell ID. Já se zkusím přihlásit, vy mi pak akorát řeknete kód, natočím to video, až se mi teda bude chtít, jo, to vám taky vždycky řeknu. A pak si jednoduše se Supercell ID ten účet odstraním, což mi taky nemusíte věřit, ale jestli si pamatujete třeba, jak mi fanoušek půjčoval účet s Leonem, což už je to docela doba, co jsem to točil, tak ten účet už k němu přístup nemám, ne proto, protože by je nějak autor účtu změnil, ale já jsem si to odstranil prostě, protože tam stejně nehraju, bylo to na jedno video, takže to by bylo asi k tomu a asi mě kontaktujte spíš nejlépe na Instagramu, který máte tady na obrazovce, jsem tam poslední době hodně aktivní. A už to nebudeme zdržovat, půjdeme na to, začneme asi tady těma 5 Brawl Boxy. Já vlastně ani nevím, co za brawlery tady chybí. Nějaké rarky? Ne, nechybí. Takže má Karla očividně a všechny rarky. Epiku má nějakou, ne? Ne, dobré, je jich tu 5. 5, jasně. Takže prostě, jo, 10 brawlerů. Tyhle brawlery má, takže všechny rarky, jednoho super rara a pak trophy road plus shelly. Takže otevřeme první všechny ty brawl boxy. Ten big box si jinak necháme na později. Já jsem myslel, že tam něco je teď. Upřímně jsem si to fakt myslel. 5 gemů, nádhera. Výborně, další 3 gemy. Ten big box necháme být. Vyzvedneme 50 coinů, další brawl box. Doufám, že padne aspoň jeden brawler. Jako, protože kdyby nepadlo nic, tak by to bylo blbý. Já doufám, že padnou aspoň, jako, chtěl bych třeba 2, jo. Na koho to dáme? Na koho on tady dává nejvíc? Vypadá to, že asi na Shelly? Tak to dáme na Shelly. Já fakt nevím, jo, já jsem se ho na takové věci neptal, takže asi tak. Jinak, kdybyste měli taky třeba trophy road, třeba, a měli byste tam pavry, tak mi asi nejlépe buď napište, na koho to chcete, anebo já to dám buď na toho, na koho máte nejvíc pavrů, kdo se nejvíc blíží k max levelu, aby, no prostě dám to buď na toho, anebo na toho, na koho budu chtít já, takže ideálně mi to napište. A tady je první brawler a je to Brock. Výborně, padl mi z boxu Brock. Ne, nepadl. Jasně. Brawl box. Škoda. Koukneme na šance. No, samozřejmě, že jsou malé. A vyzvedneme teda tohle, dáme to opět na Shelly. 100 coinů. 50 pavrů, opět na Shelly. A pozor, už je tady big box. Z toho už by něco padnout mohlo, kolik? 116, aha. Tak asi nic. Rosa a Colt. 50 coinů. Zase big box, kolik coinů? 4... Mohlo by, ale nevím. 8? Ne. Ne, nic. Nic. 200 token doublerů. Takže zase našeli. Počkej. Možná bychom to mohli upgradenout, že jo, když tak. Protože ano, přesně proto, když tak nám může padnout gadget a byl by to docela fail, když by padl ten a ne brawler.
A teďka tady máme druhého brawlera, to je Dynamike. Nice. 50 coinů. Brawl box. 14 coinů s Shelly a Primo. Zase Pavry. A zase to dáme na Shelly. 50 coinů. Brawl box. 22 coinů, 8x bull a 10x brok. Já bych možná mohl trošku zpomalit, protože přece jenom jsme skoro v polovině, ale okej, nemusím asi úplně zpomalovat, ale chápeme se. Ať tohle video nemá 5 minut, což já to 5 minut točím, 6 už. Takže asi tak. Zase coiny. Třetí brawler, to je Bo. Výborně. Zatím nikdo nepadl, jakože z boxu. Takže asi tak, to je smutné. 300 coinů, nice. Brawl box, 15 coinů, bull a Nita. 50 coinů, 600 token doublerů. Další brawl box, 50 coinů, primo a bull. Už se pomalu blížíme k Tykovi, takže Pavry zase našeli. 50 coinů. Čtvrtý brawler, to je Tyk. Na další tisícovce už bude megabox, takže nice. Shelly je na osmičce, taky asi rovnou upgradeneme. Ne, to je bull. Tak, výborně. Je tady někdo třeba na šestce nebo tak? Není, okej. Nechci úplně klikat na ty brawlery, protože že jo, nějaký clickbait musí být. Uvidíme, jak to použiju. A teďka už tady máme Big Box, Pavry a Megabox. Doufám, že něco padne. Ideálně až z megaboxu. 78 coinů tady to nevypadá. Primo, Colt a Nita. Teď Pavry zas. Teď megabox. Koukneme ještě na šance, než si ho otevřem. OK. Šance se nějak neposunuly. Jinak pak koupíme ještě megabox za star pointy. Takže asi tak. A nebo víte, co koupíme první ten? Koupíme první ten. Ono je to ve výsledku jedno, ale tak proč ne, že jo? 3, 2, 1, 5, nevadí. 242 coinů, 8x Rosa, Colt, Primo, Shelly a Brock a 200 token doublerů. Tak jo, a máme tady. Počkej, ještě tady je Big Box, aha. Na ten jsem trošku zapomněl, tak ho otevřeme taky. Kolik je tu coinů? 65. Colt, Tyk a Nita. Zatím nic nepadlo, to je blbý. Jako poslední box v tomhle videu a nic nepadlo zatím, to je blbý. Prosím, ať tady něco je. 5, výborně. Rosa, Karl, Poco, Tyk a Bo. A 5 gemů. Výborně, nepadlo vůbec nic. To ne. Já bych koupil ještě něco, nějaký ten megabox nebo tak, ale my už prostě nemůžem. To ne. Proč? Jsem doufal, že něco padne. Protože ani super rka nepadla. Mně bylo jasné, že asi nepadne Sandy nebo tak. Ale jak to? Jak to? No, budíš, každopádně ať tohle video není úplně krátké, tak si třeba zahrajeme si třeba s El Primem, dejme tomu, a dáme si Brawl. Uvidíme, jak se nám bude dařit, ten nick je mimochodem opravdu krásný, tak uvidíme. Tady má týpek skin, dokonce, to už bude profík, ty vole, toto, pojď, nahraj. Ha, vyžral jsem to hezky, pěkně. Tak, to mi jde vyžírání. Výborně. Už to vypadalo, že hraje jenom jeden. Takhle je to špatné. Tohle není můj účel. Ne, on to zničil. Uj, aha. On má gadgetu. Aha, okej. Že ani ta gadgeta nepadla, protože to by byl aspoň dobrý troll, víte co? Ale ono to prostě nepadlo nic. Musím dát nějaký pořádný trickshot. Ať tohle video není úplně nuda.
Tak asi nevidím jinou možnost, než si pro tohle skočit. Nice. Tohle byla jediná možnost trickshotu, tu už těch moc nebylo. Takže asi tak. Výborně. Počkej, nenazbíráme ještě box? Nenazbíráme. Škoda. Škoda, ale... Teoreticky víte co? Já odehraju jednu hru a pak se vám ozvu, jo? Gol. Gol. Výborně. Takže máme ještě box. A bylo by docela dost fajn, kdyby v něm něco bylo. To by bylo jako docela hustý. Uvidíme. Nic tam není. 30 coinů, Jessie a Rosa. Škoda. Doufal jsem, že dneska něco padne. Nakonec ne, no. Tak jako škoda. Doufám případně, že... Týpek bude ochotný třeba to našetřit do 10 000, což bude docela bazec. A pokud by to zvládl zase bez vybírání trophy roadu, tak by mi to určitě zase mohl dát a bylo by to fajn zase. Tak jo, a pokud třeba šetříte nějaký ten opening, ideálně pokud větší myslím aspoň 200 boxů, jo, tak a třeba vás nudí to otvírat, tak tady jsem já na to expert, já naopak otvírání boxů úplně miluju, já si to užívám, když to mám otvírat, takže se můžete určitě ozvat na Instagramu, teda samozřejmě jenom pokud mi věříte, že to nepřeprodám někam dál, což se nemusíte bát, ale věřím, že ne každý mi může věřit, tak nemusíte mi to dávat. Nicméně pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, ať vím, že o tuto sérii máte zájem, já už jsem jí poprvé zmínil docela před nějakým časem, třeba 2 měsíce nebo 3 měsíce, možná 4 měsíce zpátky v komunitě. A jinak ještě bych chtěl říct, proč si to nemůžete otevřít sami a pak mi to poslat, protože to by ty reakce nebyly tak velký, že když by třeba nějakému týpkovi padl Leon, tak bych říkal, ježiši, to je laker, a když bych to otevřel já, i když to by to nebyl můj účet, tak bych z toho byl mega happy, jo? Že zrovna já jsem to otevřel, takže to je taky důvod, proč to chci otevřít já, jen abyste věděli. Nicméně teda dejte odběr, pokud jste tu nový, sdílejte, budu za to moc rád. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čus! Ha! Got it! Ha! Got it!